Nacházíme se v okrajové městské části Liberec. Plínkov projekt by byl rozdělen do tří částí. První část určená pro maminky s dětmi, kde by zde byly houpačky, pískoviště, dětský hrad. Druhá část by byla určená pro mládež. Navrhujeme zde vybudovat 2 až 3 workoutové prvky. A třetí část určená pro seniory, kde navrhujeme vybudovat 2 až 3 fitness prvky. Samozřejmostí by zde byly lavičky a stoly. Areál je velmi dobře dostupný, jak autem, pěšky, tak i vlakem. V těsné blízkosti se zde nachází beach volejbalové hřiště, tenisové hřiště a především občerstvení, které je v letních měsících velmi hodně navštěvované. Tento projekt odhadujeme částkou kolem 800 000 Kč.